Takže ahoj lidi. No, Jedu madám. vykeci se. Spadlo mi kolo, jedu do vaší pitomet, takže já počkám. Mimochodem lidi, tam dojedou dva pitomci. Štěrko, neutíkej mi, já s tím kolem nechci obracet furt. Takže... Já pozdravím, prosím tě, vem to kolo. A ty vole. Takže co se dělá zvyšám Asi 4. nebo 3. dolování. Lidi, prosím vás, pokud mi upadne mobil, mám na tom asi 100 let starý drát připevněný, takže to neděj, štětko. A za chvíli se dozvíte, co budeme dělat. Takže tak štětko, můžem? Jo. Takže na start pěkně. Moment to, tady startuju já. Si tady startuju vidole. Hindus. Počkej, já si tam dám jenom... Počkej, já si podívám, jestli mám nejmenší? Nemám. No to je jedno. Tak. Startujej pořádně. 3, 2, 1, teď. ty vole, já to mám trojku. Jaký legendný nadal. Ne, nespadnu do tak. Jo! Nesmím najít na žádnou douru. Pojď do prdele. Jo, vyhrál jsem. Platnost už všude. Auto. Do prdele. Ono to nejde ukončit. Já musím ukončit tento díl. Duelování. Ne, bude říkat hranice. Říká, mi to koupí, že? No. No, mě otřískané kolo a to je ode mě všechno. Uvidíme se u dalších dílů a čus. Čau.